Ahoj, máme pro vás další velmi specifický téma, protože dneska bude řeč o snajprech. Budeme se bavit o tom, co všechno musí člověk udělat pro to, aby se snajprem mohl stát. Co všechno se musí pohlídat pro to, aby nikdy neminul cíl. A co je film, respektive sci-fi a co je vlastně realita, protože okolo snajprů je hodně, hodně mýtů. Tento podcast natáčíme ve studiu Promo People, kde si i vy můžete natáčet váš vlastní podcast. A jestli se vám bude dnešní díl líbit, určitě nám to napište do komentářů. Nás to minimálně potěší a budeme vědět, co nejvíc zaujalo v tomto dílu. Užijte si to. Startuje další díl našeho podcastu Inspiro, dnešním hostem Martin Silovský. Martine, dobrý den. Dobrý den. Martine, pojďme otevřít dnešní díl uh, leteckou takovou uh, myšlenkou, protože se hodně dostaneme k tomu, co jste vybudoval v rámci Českého letiště Václav Havla. Jestli vlastně rád lítáte, jestli když uh, máte uh, možnost uh, někam jet, tak jestli zvolíte letadlo. Uh, letadlo určitě zvolím, protože v dnešní době samozřejmě čas je, jo, čas jsou peníze, že je to komfortní, je to příjemný, ale. Ne... Musím říct, že nenávidím lítání. No, opravdu nemám rád lítání. Nemám Ciky. rád letadla, nemám rád lítání. Už jenom z pozice té věci, že z toho letadla prostě neutečete. To no. začínáme optimisticky. <laughs> Co, pojďme to ještě trošku rozvést. Proč člověk, který tak letadlům rozumí, nemá rád lítání? To v tom bude ten problém. Okay. No. Ne, samozřejmě v rámci naší práce my jsme se museli naučit znát ty letadla, řeknu pomalu do toho poslední šroubku, ne v rámci té mechaniky nebo techniky, to necháváme samozřejmě odborníkům, ale museli jsme vědět, kde, to letadlo má slabý místa, kde má silný místa, kudy se rád do toho letadla samozřejmě proniknou, kudy se rád zase naopak uté z toho letadla, kde v tom letadle můžete střílet a nemůžete střílet. Takže tady ty všechny věci. A v okamžiku, kdy se seznamujete kompletně s tím letadlem celým, mm -hmm. tak pak to považujete za pomoc a zázrak, že to letadlo lítá. Jako. Takže je to i taková trošku pracovní deformace, určitě. že člověk než odlítá, tak se trošku dívá na to letadlo a už to trošku zku, Určitě, jak kouknete se z okna, víte křídlo, jo? říkáte U. si, tady by byl šroubek, on tam není. <laughs> ne, to zlehčuje, to. Samozřejmě ta bezpečnost toho letectví dneska na velmi vysoké úrovni. A je to pravda i z vašeho pohledu, že lítání je nejbezpečnější styl dopravy? Zase vůči poměr přepravených lidí versus počet Letu, určitě v rámci statistiky, samozřejmě. Jo, I v rámci toho, že když se řeknu asi autobus, který převáží, řekněme, stovky lidí uh -huh. o, denně oproti tomu letadlu, tak ta kontrola v tom leteckém provozu je na obrovské úrovni vysoké. Uh -huh. Několika stupňová kontrola, takže určitě. Pojďme na tu vlastně dnešní stěžení otázku, na to naše stěžení téma. A to je vybudování jednotky, která hlídala a do. do co vlastně hlídá dneska letiště Václav Havla. Jak tehdy vznikla ta myšlenka? Nebo takhle, jak se vlastně dříve hlídali letiště, dokud ta jednotka ještě neexistovala? Tak bavíme se o tom, první, co bychom se asi měli zastavit, je nárůst toho leteckého provozu, který speciálně roste, prostě každý rok, že roste, s výjimkou samozřejmě COVIDu. Ale uh, roste náročností uh, letecké přepravy, roste množství lidí, kteří se musí přepravit. A uh, samozřejmě každá ta uh, dopravní situace, každý větší takovýhle prostředí, jako je letiště, uh, tak musí reagovat i na ty mnější hrozby, které se nám vyskytují v tom světě. A já jsem vždycky chtěl nějakou takovou, když to řeknu, vybudovat uh, jednotku, oddělení, který... Bude už se specializovaný na zahraniční úrovni. A když to řeknu, měl jsem štěstí, dostal jsem se tam, jsem dostal třeba v úvodzovkách pět lidí, kteří měli u sebe pistoli a v, v důsledku jich bylo třeba 20, kteří už byli vyzbrojeni kompletně jako klasický speciální útvar a měli znalosti o tom, jak postupovat v objektu, jak pracovat v letadle. A znali i to právní podvědomí s tím, co s tím dělat nedělá. To znamená, chlapy fungují i preventivně, i když není jakákoliv akce, i když není jakýkoliv spromnutím průser, tak chlapy stejně jsou pořád v terénu, stejně pořád v letišti, na letišti. Určitě. No, tam to, zase nemůžeme se bavit o tom, jakým způsobem ta služba pracuje, mm -hmm. aby jsme ji samozřejmě neohrozili, ale ta přítomnost je, je trvalá, je přítomnost je stálá samozřejmě, a ty chlapy jsou. Ve větší části prochází výcvikem, aby byli připraveni na to, když ta situace, která bude evokovat o narušení bezpečnosti, nastane, tak aby uh, mohli zakročit. A zároveň ale jsou věci, které tam musíte dělat, které uh, vyžadují přítomnost toho speciálního útvaru, jako je, jsou lety, které jsou s uh, zvýšeným stupněm bezpečnosti, mm -hmm. jako jsou lety třeba, ať už je to třeba stát Izrael, uh, nebo musíte reagovat na situaci ve světě. To znamená, když to řeknu, dojde v, ve Španělsku, dojde k nějakému teroristickému útoku, naděj se to stane ještě v rámci letiště třeba, nebo tam dojde k narušení bezpečnosti. V tu chvíli všechny lety, které jsou v cíle, destinaci Španělsko, nebo naopak zpátky, tak je tam zvýšený dohled takové bezpečnosti. No. Uh, Bavili jsme se na začátku, že dneska všichni lítají, ať se to týká biznisu, co se to týká politiky, a v tuhle chvíli tam máte lidi, jako jsou prezidenti, mm -hmm. jako jsou různí ministři a tak dále. Uh, může to být samozřejmě i hvězdy, jo, ať je to z biznisu, nebo uh, může to být církevní hodnostář jako je papež a tak dále. A tyhle lidi v okamžiku, kdy vám vstoupí do toho zúžního prostoru a vstoupí do toho vašeho prostoru, tak je musíte samozřejmě chránit. Jo. Takže do té doby, než vám přistanou, sednou, odbaví se, přesunou se někam jinam, tak zase tenhle útvar už tam pracuje na té bezpečnosti. Na koho pamatujete? <laughs> jaké, jaké, byly největší manévry v rámci letiště, když přiletěl někdo takhle významný? To se nedá říct asi, jakoby tím, že jsem tu jednotku budoval v průběhu několika let, tak samozřejmě se měnili i to opatření. Za začátku jsme třeba spolupracovali s různými útvarama zvenku, pak ta jednotka dosáhla takové profesionalizace, že už jsme dostali uznání nejenom z toho světa, ale i z toho místního rybníku, v podstatě těch speciálních služeb, takže jsme si to mohli dělat sami už potom. Takže podle toho se měnilo to opatření. Pro mě první takový, ještě když jsem tam nastoupil a už jsem byl jako ostřelovač, tak zajištění třeba Bushe, pana prezidenta amerického. Což pro mě bylo obrovské no, opatření. V každém chlapověku z kus toho dětská, že Takže vidíte obrovský letadlo. No? Teď hm, to jsou lidi, kteří si převezou vlastní cisterny no, s palivem, sanitku svý, mm. ty kolony samozřejmě, v vozidel a tak dále, vrtulník svůj a tak dále. Takže to je i jakoby pěkný, že se můžete podívat, kouknout se, jak to funguje po tu pokličku. Takže to bylo takový to prvotní seznámení s tím co vůbec děláte. Mm -hmm. Jak to tehdy probíhalo z jejich strany? Teď jsme říkali nějaký vrtulník, cisterna a podobně, ale po té lidské stránce, po těch lidských zdrojích, koho oni si přivezli, aby ochránili svého prezidenta? Nebo to nechali čistě na vás? Jak ne, to tehdy ne, probíhalo? Ne. Každý ten stát, který jehož představitel hlavní tady byl u nás, tak každý ten stát má úplně jiný opatření těch největších opatření, který je, tak je určitě na americký představitel vlády. Nemusí to být jenom prezident, mm -hmm. může to být třeba ministrní obrany, tady byly. Ale asi nejhůř se pracovalo s tou americkou stranou. Oni samozřejmě prezidenta zajišťuje Secret Service. Oni jsem, zase už bychom zase zacházeli do nějakých tajných okolností, ale s tím týmem spolupracujete úzce, jako ještě před tím dnem toho příletu. A taková maličkost třeba když vezmeme, vznikl tam diplomatický konflikt, třeba při ochraně amerického prezidenta, kdy jako ostřelovač si musíte připravit to místo, odkud vlastně provádíte to krytí a nejenom vlastně toho okolního perimetru, ale provádíte to krytí samotného toho výstupu, mm -hmm. protože nikdy nemůžete vyloučit v rámci nějaké bezpečnosti, že tam se někdo neurve, nebo on si sebou může přivést někoho, kdo třeba může mm -hmm. napadnout tu hlavu státu. Takže si zaměřujete i tady. Ty případné pozice. Jinak řečeno, míříte na prezidenta v chodovkách. Nemíříte na prezidenta, to Nebo <laughs> tím směrem, kde je to. Určitě ne, ale uh, musíte si představit, že děláte předběžný plán toho opatření. To znamená, vy máte na stanovišti nějaký úsek, který musíte jakoby v případě nutnosti pokrýt. Jo? Uh -huh. A než to přiletí, samozřejmě, tak vy si děláte. Uh, míříte si vzdálenosti, uh -huh. abyste dokázali uh -huh. pracovat v rámci balistiky, v rámci té zbraně. A jste dokázali navádět ty pozemní týmy. Tam samozřejmě pracujete i s tou puškou, mm -hmm. pracujete s pozorovým dalekohledem a podobně. A v tuhle chvíli, když my jsme začali ty na tom třeba si pracovat, tak uh, přišli ostřelovači ze Secret Service a uh, začali šáhat po zbraních. Jo. <laughs> Před tím příletem, což nám se samozřejmě nelíbilo, tak uh, přednesli jsme jakoby stížnost normálně oficiálně. Chlapům jsme se ptali, co se děje, že o mm -hmm. těch američanů s náma vůbec o tom nechtěli mluvit samozřejmě. A potom zpětně uh, jsme se dozvěděli, že oni nevěří tomu um, na základě toho, jak my jsme placeni, jo, protože oni předpokládají, že východní Evropa, že oni to hází všechno do jednoho plíte, tak není možné, aby někdo, kdo je takhle placený, um, mohl způsobit ohrožení přímým prezidenta. No, takže oni vlastně hlídali nás, ne toho svého, ale hlídali nás, aby my jsme něco nespůsobili tam. Samozřejmě potom uh, po té stížnosti my jsme měli perfektní velitele tenkrát tak došlo k tomu, že se ta situace uklidnila, jakým způsobem jsme si to vyříkali a my jsme měli svůj stanoviště, oni svůj a už jsme se do toho potom nemíchali. Takže oni ani neřešili odbornost, oni řešili, ano, řešili peníze? Tak, tak, tak. Taková spíš ta nedůvěra jakoby v ty, ty cizí složky. No. Uh, jo, OK. Pro mě <laughs> něco nepředstavitelného, ale na druhou stranu možná člověk vybudoval postupně to jméno, Možná Určitě, je Amerika ne. specifická, OK, ale u těch uh, dalších příletů prezidentů a hvězd Určitě, protože... když, když tam byl třeba pan Obama, hmm. uh, jakoby další prezident Spojených států, tak už to bylo bez problémů, bylo to všechno v pohodě. Už jsme ta, jak, to jméno, jak hmm. bylo řečeno, už bylo nastaveno někam úplně jinak a hmm. ty chlapi sami viděli, že to opatření už probíhá uh, na vysoké úrovni jakoby profesionality, takže to bylo už všechno v pohodě. Uh -huh. uh, říkali jsme Obama, říkali jsme pan Bush, uh, když tam přiletěla Madonna, tak uh, jak se třeba rozlišuje, když přiletí popstar a když přiletí prezident? Samozřejmě, bude to diametrálně jiný, ale pojďme si to malinko jenom popsat. Uh, určitě, pokud vám přiletí um, někdo, jakoby, co se týká show businessu, nebo tam třeba zajišťujete i případ třeba hokejistů, že když se vrátí z nějaký úspěšní mise, Eh, tak eh, pokud je tam, není tam zrovna státní důležitost. No. Lety, kde vám přiletí cizí představitel státu, jakoby hlavní, tak jsou lety zrovna ze státní důležitostí. Mm -hmm. To znamená, tam musíš jen klapnout, jsou tam zapojení no, spoustu jakoby, těch cizích útvarů, kteří si to potom přebírají. No. Pracujete společně s ochranou službou, pracujete s uh, ochranou toho prezidenta toho daného státu třeba. A plus další složky, které se v tom můžou třeba interesovat jako v rámci bezpečnosti nebo uh, služeb jakoby, různých. Když už vám přiletí tady ta mm, v pozovkách jakoby, hvězda show businessu, tak pracujete s dvěma věcma. Že? Pokud vám přiletí prezident od někud ne úplně třeba známý země, většinou třeba ty americké prezidenty, ano, tam ho chtějí vidět, ty lidi, ale pokud vám přiletí někdo v úvodzovkách, opravdu evropský prezident třeba, mm. tak který mm. ani nemusí být tolik zvědavý. Když vám přiletí Madonna a dostane se do médií nebo někam, že tam ta osoba může být ve dvě na letišti. Jasně, tak najednou pracujete třeba s davem. No? Mm. 500 lidí, 600 lidí, 1000 lidí, může vám to narůst na 2000 lidí mm. a vy musíte pořád zajišťovat tu bezpečnost. No? A nejenom to, aby. Vám neproběh nikdo do prostor těch letišť, letiště a nechtěl se samozřejmě fotit s tou hvězdou, mm -hmm. nebo nechtěl ji vůbec vidět, nebo tak, ale uh, musíte brát i v potaz tu druhý hlídku, že někdo by mohl využít tady ty situace. No, to znamená, v okamžiku, kdy tam máte tisíc lidí, o kterých nic nevíte, nebo pětset lidí, a podcenilo by se to v tom smyslu, že oni chtějí vidět jenom tu Madonu. A může v tom být někdo, kdo má úplně jiný úmysl a jenom toho využije, tak to může. Musíte k tomu takhle přistupovat. No. To znamená, že tam musí být stejně nastaven to opatření, mm -hmm. ale samozřejmě nebude zajišťován takovou silou. Nestavíte na to střelecký tým, třeba mm -hmm. na Madonu. <laughs> Zajišťujete spíš tu pozemní bezpečnost. No, nedokážu představit, jak tisíc lidí dokáže ta jednotka udržet. To nedělá jenom ta jednotka, no. pozor na to. Na tom letišti samozřejmě slouží spoustu dalších oddělení. Který tam dělají taky svoji odbornou práci no, a bez nich by to samozřejmě nešlo. Mm -hmm. no, no, ta jednotka je malá v poměru jakoby, těch sil vůbec, jakoby, mm -hmm. který tam jsou. No, vy děláte takovou tu no, chirurgickou práci, když to řeknu. To znamená, v případě, že by došlo vyložení nějakému narušení, z toho dobu nebo výběh tak ano. Pak máte ten tým, který je k tomu vycvičený, je k tomu vybavený a je schopný okamžitě zasáhnout a eliminovat to riziko, který tam je. Mm -hmm. Jakou největší akci jste v životě zažil v rámci letiště? Co bylo to, co řeknete, jako to, tohle, když se organizovalo, tak se to plánovalo půl roku a potom ještě týden potom se uklízelo, když to taky řeknu? Jo, tak to je právě problém toho letiště, že vy musíte reagovat na uh, okamžitou situaci, která tam nastane. Mm -hmm. no, uh, věci, o kterých můžu mluvit, třeba, no, které už proběhly a no, jsou známé. Uh, tam se naopak stávaly takové věci, že třeba v Rusku vám posadili uh, zabijáka mafie, vám posadili do letadla, protože místní složky, pokud by se ho snažili jakoby sebrat a snažili by se s ním pracovat, tak vzhledem uh, k tomu, že tam člověk byl provázaný politicky, tak by to nebylo úplně dobrý. Takže oni vám posílají do letadla a v okamžiku, když se v tom letadle, tak vám zavolají, přistane vám tam člověk, který uh, má takovouhle zločineckou minulost a je potřeba ho v souvislosti s, v s Interpolem třeba jako zadržet. No. Vy na to máte no, v tu dobu, než ten člověk samozřejmě přiletí. No, mm -hmm. Takže to, nemáte čas na to plánovat. Tam už právě musíte spolíhat na vycvičenost těch, těch lidí, který tam máte. Maximálně můžete někoho samozřejmě to posílit, pokud máte někoho v dosahu, ale reagujete většinou v řádu hodin. Jenom. Mm -hmm. Mm -hmm. Byla někdy situace, kdy jste se vyloženě bál? Kdy co <laughs> dopravdy ostrýho, to, co i přesto, že jste ostřílený člověk tak byl, o, byl moment, kdy vám prostě nebylo dobře? Takhle, pokud se přestanete bát, tak je něco špatně. No, ten strach by tam vždycky měl být. Ten, neříkám úplně takový ten panický, ale vždycky by tam měla být nějaká nějaká obava v tom, když jo, jdete do baráku pro někoho, budete sbírat někoho, jdete do letadla pro někoho. Vždycky by tam měla být taková ta obava vzadu, která spíš vás drží v nějakých hranicích, aby člověk neulítl. No. Pokud z, jdete do toho bez strachu, a tak to většinou není dobrý už. No. Takže určitě takovýhle, někdy byla samozřejmě obava menší, někdy větší. V okamžiku, kdy velíte tím lidem, tak máte zodpovědnost za ně. Uh, takže spíš uh, tady v tom je ta obava, aby všechno klaplo. Uh, znamená, aby se ty lidi vrátili domů k rodinám, aby nikdo nebyl zraněn, nikdo nebyl, nedybuch, zabit. Uh, to hmm. je spíš obava tady z těch věcí. Uh, pokud zakroučujete v takovém specifickém prostoru jako letadlo, představte si, že vezmete uh, 100 lidí, zavřete je do autobusu a ten autobus hodíte 12 km nahoru. Uh, takže ta psychika těch lidí tam pracuje úplně jinak. Uh, je to tak specifický prostředí, uh, malý prostor, zúžený prostor, ty lidi tam většinou vyčkávají třeba. No, co si třeba spousta lidí máte tam uzavřený uh, klimatizační systém. Pokud jde třeba k tomu, že na jednu konci letadla někdo začne krvácet, tak samozřejmě uh, vnímavě, jakoby pachově, to cítíte v celém tom letadle během chvilky. Mm -hmm. Samozřejmě pokud by tam došlo k použití nějakých nějakých uh, z pro prostředku, třeba něco takového, tak zamoříte celé letadlo. Takže to je, opravdu je to malinký specifický prostor, máte tam jenom jasně dan únikový východy a pokud tam dojde třeba k eskalaci násilí v tom malinkém prostoru, ty lidi nemůžou ven. tak to je hodně zajímavý prostor. Chtěl bych zůstat co nejvíc v optimismu, <laughs> ale i tak. Je teda nějaká univerzální rada pro člověka, když by se stalo něco nahoře, co má dělat z vaší zkušeností? Je tam nějaký postup, jak se zachovat samozřejmě. Nahoře se může stát cokoliv, může být jakýkoliv situace. Ale přesto přichází nějaký nebezpečí, třeba teroristický útok. Hrát si na hradinu, být v klidu, udělat tohle nebo tamto. To je taková hodně zajímavá otázka, na kterou se hodně špatně odpovídá. O, když to řeknu, všechno se bude odvíjet od nějaké situace, která tam vznikne. A vy si musíte uvědomit, že jste opravdu třeba 10 km nad zemí a tam nemáte moc možností. Jo. Tam nevyskočíte ven, nebo dveře, neutečete. Mm -hmm. Takže v tu chvíli záleží na té uh, situaci, která tam vznikne. Samozřejmě se to dobře mluví, ale určitě zůstat co nejvíce klidu. Poslouchat i pokyny toho personálu. No. Ten personál to cvičený pravidelně opakovaně. Ten personál ví, co má dělat. No. A nehrát si, jakoby, že vy to víte líp a umíte to líp, ale naopak opravdu ten personál poslouchat. Když vám řeknu, dejte si hlavu mezi nohy a prostě nic jiného nedělejte, tak to udělejte. Jo. Když vám řeknu, zvedněte se a jděte po všech východům, tak to dělejte. Co není špatný, jo, m, není to nějaké nějaký m, panický opatření, ale pokud vlezu do toho letadla, tak je dobrý, se podívej, se posadím, kde mám ten nejbližší východ. Mm -hmm. To je třeba takový, jakoby, co je třeba si uvědomit. Uh, protože v okamžiku, kdy tam dojde třeba k nějakému zakouření toho prostoru, dojde k uh, vypadnutí té elektriky, tak vy potom budete jakoby obtížně hledat ten, ten východ, pokud máte aspoň ten uh, směr daný, že víte, že to je, já nevím, dvě sedačky před váma vlevo, no, tak je to super věc. Jako. Uvědomovat si spíš tady ty věci. No, mm -hmm. Vidět o tom, že na té palubě je lékařské vybavení, že, no, že tam je uh, přístroj, který vám pomůže třeba v rámci zastavení srdce, že se s tím dá pracovat. No, je tam kyslík, samozřejmě, tady ty věci, takže mm -hmm. určitě. Pojďme zpátky ještě na chvilku ke sniperům, protože já když jsem se připravoval na ten náš rozhovor, tak jsem byl překvapený, protože v tom tématu nejsem kovaný, že někdo použil uh, přízvisko nebo přirovnání, čeští snajpři jsou jedni z nejlepších na světě. Je to tak? Je to tak, no. Jak Máme je to možný, že čeští nejlepší... snipery? Snajpři... <laughs> Máme nejlepší no, na světě v současné době. No, uh... Dneska je těžké o tom hovořit v rámci válečního stavu, který tady máme za dveřma, ale a, samozřejmě první bylo Ostrovači Ruské federace. Mm -hmm. Ty byly vždycky jakoby na to, tom prvním místě a společně se dělili o to místo s českými Ostrovačama. Jak to je, asi jako v každém, to, těžko to přidána ke sportu, jo, ale v určité chvíli je to sport, takže mm -hmm. jako v každém sportu máme to v sobě zakořeněním tu snahu být nejlepší a hlavně tu snahu na sobě pracovat. Mm -hmm. Přesto třeba, když jsme se bavili s těma zahraničníma jednotkama, skočíme, jsme bavili hodně třeba s Ruskem, ale dneska je špatně o tom hovoří, takže třeba s Amerikou. Vem, že tam se vybírá ostřelovač třeba, třeba, z jednoho milionu se vybírá deset mm -hmm. lidí. Že? U nás ta populace, která by to mohla dělat a která projde nějakým tím počátečním výcvikem, není zase tak velká, takže vy třeba můžete vybírat jedno ze sta, z tisíce. Což vám v úvodzovkách by jakoby poměrně mělo z, zmenšovat tu kvalitu, ale u nás tomu tak není. No. <laughs> v tomhle se jakoby vymykáme. Klobouk dolů. Klobouk dolů. Máme tady, takhle, my tady máme dlouhou třeba mysliveckou tradici, mysliveckou historii, která z toho vychází, že ty chlapi vždycky pracovali s těma dlouhýma zbraněma, učili se s tím způsobem lovit, pracovat s, s, tou přírodou, s tím větrem a tak dále. Zpočátku tady, dneska už o té generaci nové asi se nemůžeme takhle úplně plně bavit, ale ta naše generace třeba tak v té přírodě byla, že jo. No, ať už to byly ty tábory různý, potom v pozici by ty nebo cokoliv jiného. Nebo i za toho letního režimu, tak člověk neměl moc možností, jakoby, jak se realizovat, tak se běhalo v tlase. Že jo. No, takže no, potom, když začnete pracovat s tou dlouhou zbraní, a začnete se bavit o větru a začnete se bavit o vlhkosti a tady o těch věcech, tak k tomu máte s tím podstatem blízko, máte k tomu nakročenou. Jak se to určí, že jsme jedni z nejlepších na světě? Jsou nějaké soutěže nebo. Určitě existuje, existují mezinárodní ostrovské závody, který se konaly pravidelně u nás, nebo se konají, zase je to věc, která prošla médiem, takže můžeme o tom hovořit. Byly z toho různý reportáže, kdy tady se skutečně sjela ta elita toho světa. Počínaje tím východním, ať to Makedonie, Uzbekistán, Rusko, Mongolsko, třeba tady bylo. Mm -hmm. Z té druhé strany západ, Evropa, Němci, Angličani samozřejmě, Spojené státy americké a tak dále. Takže Jakoby v obrovský množství lidí. Jo. To se odehrává ve vojenském prostoru, odehrává se samozřejmě v nějakém režimu utajení, zase mm -hmm. ne, nemá tam přístup jakoby, veřejnost k tomu. Ale jsou to takzvané srovnávací závody, ve kterých střívíte ať už v jednotlivci, ve dvojicích, o, na různě vzdálenosti, plníte různý úkoly pod časovým stresem třeba, kdy musíte vystřelit za nějakých podmínek o, do nějakého času a tak dále. Mm -hmm. Vy chvíli, kdyby někdo... Chtěl být sniperem v Česku, tak co pro to musí udělat? Je to uh, tvrdý jako výcvik seals, nebo je to úplně v pohodě, <laughs> ne. protože těch lidí je málo, kde je tam ta? Určitě ta cesta? ne. Jakoby, no, ono ohledně toho ostřelování je strašně jakoby, těch mýtů právě, a je to takový zahalený tím, tím tajemstvím a na druhou stranu zase tou zajímavostí, což, což je super věc. Ale já si třeba pamatuju, že jsem došel na střední škole. Uh, mám teda střední policejní školu, že, tak tam k tomu člověk byl takový už trošku, trošku vedený. Ale my jsme tam právě třeba hm, exkurzi ostřelovačů mm -hmm. a Boris nám to říkal, musíte mít vysoké školy, musíte umět perfektně matiku. Já jsem Disney Mystic, jo, takže <laughs> to pro mě úplně nebylo. Ale jo, a musíte dělat tady to a je to prostě speciálně obrovský. Jo. A člověk pak dostane pocit, že to v životě dělat nemůže, jo. když by to třeba chtěl, jak by dělal. A nakonec ta realita je úplně jiná. Jo. U nás máte ostřovače u armády, máte ostřovače u policie a první, co je dostat se na ten útvar, který to má uh, zařazený v rámci um, těch lidí. Jo. Znamená, samozřejmě to budou vždycky speciální útvary, nebude to záležitost jakoby, klasického řadového útvaru. Ale těch útvarů je spoustu, jsou zásobí jednotky. Že jo? mám tady útvar rychlýho nasazení, jo, který má Máme tady uh, šestou skupinu uh, speciálních sil že jo, v rámci armády a není jediná v té armádě, kdo uh, má jakoby fouzovká ostřelovače nebo specialisty s dlouhou zbraní. Takže dostat se na ten útvar, mm -hmm. samozřejmě už přináší to, že musíte projít nějakým způsobem uh, fyzicky, musíte být zdatný uh, psychicky, no, většinou je tam nějaký psychický přeskoušení a musíte mít dobrou motivaci k tomu. Mm -hmm. no. uh, ono to zní jakoby paradoxně, ale pokud vy se snažíte dostat do nějakého speciálního útvaru, kde je preferovaná práce v týmu, tak zase naopak ten odstřelovač je preferovaný samostatná práce. No, takže já jsem třeba preferoval u svých lidí to, že musí zvládat tu svoji práci v tom týmu. To znamená, to je úplně to první, všichni jsou si rovní. No, každý musí být schopný vést do těch dveří, každý musí být schopný jo, zadržet tu osobu mm -hmm. a každý na tom musí být fyzicky stejně. A pak máte navíc ještě tu specializaci té ostřelovací pušky. A není třeba zrovna ten sniper tak specifická věc, kdy jako v očích <coughs> lajka, který hrál maximálně hery na počítači <laughs> jako sniper, tak to je právě ten uh, úplně od, tak jak je v hokeji brankář, který je úplně jiný. Charakterově hlavou vším, tak já jsem vždycky myslel, že i ten sniper je právě takhle odtržený od toho kolektivního týmu. On zase nemůže být úplně odtržený. Ten ostřelovač, tak jo, většina lidí si myslí, že ostřelovač slouží k tomu, že vy ho někam posadíte a on někoho bude eliminovat. Ten ostřelovač prvodně slouží jako sběr informací. Mm -hmm. To znamená, že on má většinou dobré postavení, ví, jak to postavení si zajistit, tak aby měl přehled o té situaci. A naopak je to člověk, který vám dokáže předat spoustu množství informací. Jo? Dobrý. To, to znamená, kde se pohybují ty zájmové osoby, který prostor se mu zdá No, Když to převedu úplně do nějakého absurda, tam se mi otevřelo okno, mm -hmm. za chvíli tam bude projíždět zájmová osoba, tak tu chvíli vy na zemi to nevidíte. Že? Vidí to ten člověk nahoře, to právě ten, ten ostřelovač, a může předat tu informaci těm dalším lidem, kteří se o to můžou postarat. Jo? Takže ten ostřelovač není jenom protože musí perfektně střílet, mm -hmm. musí být fyzicky zdatný, že o to vybavení si nesete od poměrně hodně. Musíte mít samozřejmě znalosti ohledně balistiky, jo, mm -hmm. meteorologie, jo, musíte znát poměrně opravdu jakoby rozsáhlý množství informací, ale zároveň musíte být dobrý v tom, že musíte umět sbírat informace, musíte umět předat. Mm -hmm. A v tu chvíli vy pracujete s tím ostatníma v tom týmu, takže nemůžete být úplně vyčleněný z toho. Nějakou vzdálenost já hlídám ten prostor. Když jsem třeba na letišti a nedívám se teda tím tou puškou na toho, kdo přilítá, ale dívám se naopak od letiště, tak jak daleko já hlídám? Co vidíte? Wow, wow to znamená třeba tři já... kilometry, čtyři kilometry. Jasně, takhle, bavíme se o tom, že vy, jak už jsem říkal, sbíráte ty informace. Mm -hmm. no, tam, kam nedosáhnete, tam posíláte tým, který se o to postará. Mm -hmm. Pokud se budeme bavit o nějaké dostřelové vzdálenosti, záleží to na tom, jak je ten člověk vybavený. Pokud budu vybavený tou střední ráží, co je 308, tak samozřejmě jste eliminovaný tou, mm -hmm. tou ráždím nábojem a tou zbraní. Těžko budete střívat s 308 na 2 km. To je prostě... Neříkám, že to není úplně možný, Samozřejmě dneska se dostáváme do říše pomou zázraků v rámci mm -hmm. střelby ale není to jakoby adekvátní k tomu, abyste dokázal skvěle vyhodnotit tu situaci, perfektně to střelit za jakýchkoliv podmínek. Pokud tam máte vyšší ráži, no, jen 3,38 a magnum, no, tak samozřejmě už jste schopni pracovat s větší tou dálkou. Jaký je rekord vlastně v rámci třeba Česká, České republiky, když jsou teda nějaké ty soutěže, ne, ne, neříkám akce. Sou, Soutěžní soutěž. jako, se na dálku. Mm -hmm. My zase v rámci naší republiky nemáme takový střelnice, který by umožňovali, mm -hmm. já nevím, střívat tady třeba na tři kilometry mm -hmm. no a podobně. To už musíme zase do toho zahraničí třeba. Mm -hmm. Ale když už někdo vyjede. <laughs> když už někdo vyjede. Takhle, zase nemůžeme se bavit o konkrétních úspěších. Některý z nich zase podléhají nějakému tajní. Hmm. Anonymně. No, Nemusíme říkat, <laughs> že to byl Milan nebo Petr. <laughs> je, jasně, ale no, bavíme se, že dneska se to opravdu posune. Jo. Dobře, já to přetočím. Jaký je váš rekord? Můžeme to já mám kilometr. Kilometr. Střejmě, jakoby uh -huh. sportovně nebo v rámci uh -huh. tréninku jako kilometr. Ano. Uh -huh. No – To je jako pro lajka nepředstavitelné. – Je to krásný, je to krásný. A Kort ještě, když člověk potom ale vidí ty firmy, filmy, a vidí, jak on se podívá v tom okně a teď to je snad 20 kilometrů a stejně trefí ten vršek od plechovky, jo, vršek od, od petky. Bavíme se o tom, že ta technologie opravdu dneska pokročila. Jo. Dneska máme výbušné náboje třeba, no, pokud používáte kalibr, třeba ráže 50 tak ta střela kámkoliv dopadne stejně, zvedne, zapíše se roztříští ten projektil, to znamená, že vás stejně tou kinetickou energii zabijou ty úlomky toho střeliva. Mm -hmm. používají se výbušní projektily, takže ono to může být taky trošku <laughs> i tady v tom. Jo. Není to o tom, že byste vyloženě, tím nesnížují nikoho, mm -hmm. chraň pánbu jeho odbornost nebo střelecký výkony, jo. ale jsou tam i takové v úvozovkách některé věci, jakoby okolo. Mm -hmm. Můžeme tedy říct, že když bychom se bavili o sniperovi v České republice, tak sniper průměrně může okolo kilometru mít od nuly do kilometru nějaký rádius. To už se bavíme dneska, že mají daleko víc ty chlapy. Fakt, <laughs> jasně. Jo, a záleží to na tom, na tom vybavení. Mm -hmm. jo, dneska říkám, to jde v každým, řekl bych, každým druhým rokem, třeba to jde nahoru. To se týká i těch zbraní, hmm. kvality vyrobených těch zbraní, kvality optik, kvality toho střeliva a kvalita toho výcviku. No, to jdeme furt, jakoby jdeme nahoru, hmm. těžko říct, kde se dneska zastavíme. Využívají se dneska u sniperů i drony? Je to nějaká pomůcka, která chlapům třeba pomůže, kam <laughs> už nevidí, tak se použije dron? Nebo je to něco zase úplně Neřekl že to je záležitost třeba jakoby ostřelovačů, ale ty drony se dneska používají všude. No, když jsme dneska válka na Ukrajině, je řekl bych, že 40% pomalu, určitě co se týká Intelu, jako získání informací, anebo i v rámci použití proti útoku a tak dále, tak ty drony dneska jsou ve hře, samozřejmě. Je to budoucnost minimálně v dalších pěti, deseti letech, ty drony? Určitě je to přítomnost. Přítomnost. A, a budoucnost, budoucnost, předpokládám, že ano. Pro mě i i když to vezmu dneska, pokud bych někam šel a měl bych k dispozici člověka, který tam bude vedle mě s dronem a pošle mi tam toho drona a dá mi okamžitou zpětnou vazbu během pár minut, jakoby, tak to, to je přínos samozřejmě. Vy se snažíte pro úspěch té akce získat co nejvíc množství jakoby, výhod na vaši stranu, co nejvíc informací a na základě toho pracovat. Dřív, pokud to nebylo, tak jste museli třeba předpokládat a museli jste doufat třeba, no, že ta druhá strana toho baráku je v pohodě. Že? Dnes, dneska to víte. Že? Mm -hmm. Takže v tom je přínos toho dronu obrovský. Když jsme u těch nových technologií, zase co můžeme říkat, co je dneska ta Nová technologie, ta nová doba, co vám právě pomáhá zjistit, co je na druhé straně toho baráku. Zase člověk, který není z armády, který nemá ten přehled, tak si může říkat, ve filmech se, já nevím, nějaká infra, uh, noční vidění, jasně, ale co ještě <laughs> jsou tady ty nové věci? Uh, Neříkám, že jsou jakoby nový, spíš jsou více dostupní. Uh -huh. Tím, že nám pokračovala ta technologie, uh, tak je daleko víc dostupný. Uh, v oblasti infra, v oblasti terma. Mm -hmm. no. uh, pokud se budeme bavit o nějakým vyšším stupni, jakoby té úrovni, tak uh, můžete pracovat se satelitníma snímkama dneska. Mm -hmm. no. uh, samozřejmě pořád se budeme bavit, když se budeme bavit, co chci vidět, uh, co je na druhé straně toho baráku, tak uh, jsou takové ty stupně pro mě první, že to vím sám, to znamená, já jsem to viděl. No. Mm -hmm. <laughs> to je nejlepší. Potom, že tam pošlete někoho, furt je to ta fyzická síla, která vám opravdu. Uh, neskresleně technicky vám řekne, opravdu je to takhle. Ale pokud na to nemáte čas, nemáte na to prostě tak ta technika je dneska úžasná. No. Hmm. Jen opravdu na vysoké úrovni. Uh, my jsme používali i třeba, pokud byla možnost, přelety vrtulníkem hmm. uh, na zmapování té situace ze zhora. No. V rámci Česka nebo venku? V rámci Česka. Yeah. No. Znamená, uh, berete to jako třeba výhlídkový let. <laughs> na plán, Pracovní výhlídkový Pracovní výhlídkový let. let uh, kdy ty nejvíc exponované místa, který pracujete, nebo naopak, který máte v té dohlednosti, které musíte zajistit, tak si uděláte přehled a vyfotíte si to právě sami. Jakoby. A přímo ty ostřelovači se pošlou nahoru to můžou vizuálně vidět ze zhora, jak to tam vypadá opravdu. No, protože když tam potom budete posílat ten tým, tak vy jim můžete navádět. Že? No, takže jim řeknete, hele, jsme tam, minulý týden jsme letěli a viděli jsme, že tam je prostě jáma, je tam nepřístupná cesta, nebo naopak to obědí tady tudy a tak dále. Takže v tomhle všechno jako by ta technika pomáhá. Možná poslední téma ještě k odstřelovačům. Co mě zabrání tomu, abych se stal odstřelovačem? Co většinou bývá ta stopka pro kluky, kteří se dostanou třeba do těch útvarů, snaží se stát se tím jejím vysněným odstřelovačem, ale něco je prostě hlava, ruce, oči, co je většinou zastaví? Hlava asi. V první v první je ta hlava. A druhá věc, ne každý ten výcvik toho odstřelovače v současné době, o tom taky můžeme mluvit, že tak, uh, byl vyhodnocený policijním prezidiem, trvá zhruba jeden rok a stojí jeden milion korun. Tím neříkám, že to je pravidlo, jo? je to takový dobrý odrazový můstek, od kterého se to může odvíjet, ta informace je normálně veřejná, takže proč ne. A vy to, co člověka třeba rok připravujete a ten člověk třeba na konci zjistí, že to pro něj není. Jo? Že on nechce nikde bejt na tom stanovišti třeba tři hodiny, čtyři hodiny, aby na něj pršelo, že jo? aby mu třeba byla zima, nebo aby pořád někam koukal a předával ty informace. Uh, další takový, co tam vzniká, je to, že vy se furt na něco připravujete a nikdy to nepřijde, jo. <laughs> jo v úvozovkách vy se učíte, jak perfektně někoho trefit, uh, nebo jak trefit nějaký prostředek, že jo. Uh, a nikdy se k tomu nedostanete. Což může toho člověka taky trošku jakoby zklamat svým způsobem jakoby vnitřně a může ho to odradit od toho. A potom je to. Vy musíte vlastně procházet nějakým cílovým prověřením toho, abyste mohli tu práci vykonávat. A ne všichni jsou schopni to splnit potom. No, vy musíte střílet na nějakou stanovenou vzdálenost ve stanoveném čase a trefit mm, určité věci. A máte na to jeden pokus. Jo. No. pokud to netrefíte, tak, tak se pro ten rok třeba jste skončil nebo jste skončil už na dobro. No. A je to správně? Určitě. No. <laughs> Fakt? Tak vemte M si situaci, že máte nahoře člověka, který je vybavený, vycvičený a On vám to dvakrát nestřelil, aby ho tam máte jako, a budete doufat, že po třetí, když už bude do ostrýho, to střelí. Tak... <laughs> Já to spíš vnímám jako řidičák, že ve chvíli, kdy člověk se učí s tou zbraní, učí se řídit auto, tak je to fáze toho učení a i když přichází, ano, teď už jde do ostrýho provozu, tak uh, přece není, když ta situace může přijít až za několik let, tak uh, jestli když ten kluk je šikovný, má v pořádku hlavu, je to fakt charakterní člověk, tak jestli když jednou netrefí ten cíl. Tak jestli... vy, mu, vy mu můžete dát, samozřejmě, jo. Já neříkám, že všichni děláme chyby. Jo. Mm -hmm. Vy mu můžete dát tu šanci dál, aby v tom pokračoval. Můžete mu dát víc jakoby, toho prostoru, toho času, samozřejmě. Ale nemůžete v tu chvíli si, jo, s ním pracovat, jo. Nemůžete, dokud s ním jste stoprocentně jistý a ten člověk vám nepodává 100% výkony, tak ten člověk nemůže být nahoře mm -hmm. a nemůže rozhodovat o tom, kdo bude žít a kdo ne. To no, tak, vlastně... úplně bych to neřekl. <laughs> Ale uh, zase jo. Většina těch rozhodnutí je potom na tom samotném jedinci. Vy můžete dostat pokyn ano, máte možnost, třeba pracuj si, mm -hmm. jo, protože vy zase ze spoda to nemůžete úplně posoudit, jo? jestli ten člověk vidí opravdu dobře, jestli je v té zánosti, na kterou si opravdu věří, je schopný to rozstřelit a tak dále. Takže to rozhodnutí je na něm. A pokud on nebude mít za sebou ty stoprození výkony, tak to může samozřejmě ovlivnit jeho výkon i v rámci té ostré akce. Po jaké době se stanu dobrým odstřelovačem? Za mě můj názor samozřejmě je mm -hmm. pět let. Mm -hmm. Ani ten rok si myslím, že vám nedá dostatečný množství informací a zkušeností, aby jste dokázal předvídat jakoukoliv situaci, dokázal reagovat na různé věci v rámci třeba počasí, v rámci městského prostředí, jo. i práce s tou zbraní. Pět mm -hmm. let je za mě takový optimum. A možná teďka, jak to pěkně popisujete, zase pro lajka, co všechno si musím pohlídat nahoře s tou puškou, abych opravdu trefil ten cíl. <laughs> zase filmy a já nevím, co všechno. Zajímavý je, že na některých soutěžích jste ve dvou. To znamená, že nejenom, že já vyhodnocuji jako střelec, ale ještě mi má možnost někdo pomoct. Super, jsou právě takový ty mýty, jo. že odstřelovači prasou ve dvou, máte tam toho pozorovatele, hmm. je to super. A... Vemte si, kolik opravdu stojí vycvičit tam jeden člověk. Perfektně. To bavíme, jsou řádově 100 tisíce, opravdu miliony. A nikdy si nemůžete dovolit ten luxus, abyste vedle sebe měl dva stejně vycvičený lidi za stejný peníze. Jaký kamarád, když, když kolem. Tak... Ne, když těch, když těch jakoby, uh, potřebujete třeba obsahit více těch stanovišť a tak dále, tak si to nemůžete dovolit. Jo. Mm -hmm. Těch lidí ani tolik nemáte. Uh, takže ten člověk by měl být schopný sám pracovat. O sobě. Pokud tam máte někoho k sobě, je to super věc. V čem vám to pomůže? Co on si hlídá? Všem. Většinou ten, který pozoruje, by měl být starší ostřelovač, to znamená ten víc zkušenější paradoxně. A máte, jakoby, ten střelec budete mladý. Jo, filozofka, jich to řeknu takhle. Protože právě ten člověk, který je tam jako pozorovatel, tak vám dokáže určit, dokáže pracovat s tím počasím. Jo, znamená, hele, na 100 metrech ti fouká. No, třeba zprava ti foukají 4 metry, mm -hmm. no, uděj podle toho korekci. Mm -hmm. no. Nebo vám o, pozoruje a říká vám, máte cíl na 250 metrech, jo, jsou tady, to třeba šest kliků, sedm kliků, mm -hmm. no, uprav si podle toho náměr, anebo pracuje právě s tou pozorovací kartou, kterou vy si připravíte předem, máte zakreslení, on řekne, hele, strom, a tak dále vy už víte, že ten strom máte na 300 metrech. Jo, a takhle s tím dokáže pracovat. Zároveň ten člověk vám bere záznam toho. Mm -hmm. Samozřejmě vy tam nejste pán Bůh nahoře, no, musí být nějaká zpětná kontrola toho člověka, takže vy si vedete záznam, kdy jste, kdy jste zahájil třeba to pozorování, kdy jste byl na tom stanovišti a tak dále. No, takže ten pozorovatel je tady v tom je samozřejmě dobrý. A jinak to člověk prostě všechno musí zvládnout sám. Musí zvládnout sám? <laughs> Bývá tam nějaká i reakční doba, že si člověk řekne, ne, většinou snajpří na to mají čas, nebo naopak je to přesně, přesně naopak. Že přijde Tam Ta byla třeba doba, do které… Uh, velmi krátká teda, <laughs> hodně, hodně krátká, do které vy musíte být schopni jakoby vystřelit jo, mm -hmm. na určitou vzdálenost. A... – Je to v rámci sekund nebo minut? <laughs> – Zase nemůžeme o tom mluvit. – je, to, je to velmi krátká doba, mm -hmm. no. ale samozřejmě to závisí vždycky na těch okolnostech. No. Já... Je jiná situace, pokud vy už ležíte za tou flintou, mm -hmm. a máte ten cíl jakoby vizuálně, máte ho v dosahu a čekáte na ten pokyn. Mm -hmm. no, nebo čekáte na to, až ta situace se vyvine dobře pro vás a no, případně třeba pro dukoj nebo pro někoho jiného. A pak je situace, kdy třeba pozorujete, něco spatřím, lehám si k té flintě, beru tu flintu, nabím tu flintu, upravu, náměr a střílím. Vždycky je to individuální. Tohle jsem myslel. Tu druhou variantu, kdy opravdu no. přijdu na místo musím všechno vyhodnotit, tak od toho, že si člověk lehne, že vystřelí, ale chápu. Tam to... určitě jakoby, asi myslím, že ani by to nemůže být odměněno časem. Jo. Mm -hmm. Že třeba musíte říct, že do minuty musíš. Jo. Mm -hmm. To si myslím, že ani nejde. Jo. Vždycky se to bude odvíjet od toho, Mm -hmm. jak, jak ten objekt bude vzdálený, v jakým já budu terénu, jak budu připravený, jak už tam jsem dlouho taky, no, což samozřejmě se podepisuje na té tej, na tej fyzické stránce, psychické stránce mm -hmm. a tak dále. Na tom komfortu, že o té střelby. Jste říkal, že člověku může být zima nahoře na tom místě, když je tam už dvě, tři hodiny, nebo že může být mokrý, protože prší. Dá se vlastně střílet, když prší, nebo dá se počítat? <laughs> Vůbec Určitě. Tím. Takhle aby e, předtím zazněla otázka, s čím všim musí jakoby, pracovat e, ten specialista. E, když učím třeba tady tu přesnou střelbu, tak e, krásný příklad tady toho je e, teplota. Musíte e, pracovat s venkovní teplotou, no, znamená e, třeba 10 stupňů, 20 stupňů a může mm. už změnit jakoby zásah v tom cíli. Pak je to teplota zbraně. Ta teplota zbraně se vám mění, svítí na ní slunce, nesvítí na ní slunce, vystřelili jste z toho předtím už 20 rán, 30 rán, zahřívá se to. Jak poznám teplotu zbraně? <laughs> Pocit to Pocit <laughs> no. uh, Teplota toho náboje. No. Ten náboj byl venku položený na sněhu, bude tam zase jiný, probíhat jiný hoření toho prachu, ta střela zase bude uh, lítat třeba pomalej a tak dále. No, nebo ten náboj jste nechali na slunci, no, kdy zase to bude jinak jakoby měnit fyzické vlastnosti. Takže máte, pracujete s třema stupněma teplot. No tak pracujete s větrem, což za mě je jeden z nejhorších jakoby, činitelů, který ovlivňuje tu střelbu. Pokud byste si dobře nenačetl ten prostor a střílíte třeba v zastavené oblasti, tak najednou tam máte uh, mezi barákama prostor, ve kterém mám třeba fouká nárazový vítr no, 15 hodin. No. A vy vystřelíte, že u vás je klid, v cíli je klid, vystřelíte a no, ta střela je pryč. No. <laughs> Takže to jsou všechno věci, s kterými ten člověk musí pracovat. – Chápu těch pět let. <laughs> – Určitě. <laughs> no. Jestli můžeme ještě třeba takový příklad krásný je, budete střílet a pokud si neuvědomíte, že v té dráze máte asfaltovou cestu a svítí na ní slunce, to znamená, že se rozpaluje ten asfalt a máte stoupání horkého vzduchu. Mm -hmm. Pokud ta střela do toho vletí, samozřejmě, jak tu střelu to olivní. Uf. Takže to jsou všechny ty okolnosti, s kterými musíte mě pracovat. Jaké ale v tu chvíli horký asfalt, který vysává to teplo nebo sálá to teplo? Je to tak... vidět. No to věřím, to jo, to jo, ale, ale jak já můžu odhadnout, jak moc sála. Sušenost má. No, podle stoupání toho vzduchu, vlnění, který je viditelný třeba v té optice, mm -hmm. takhle. A jsou věci samozřejmě, které neulivníte. No, Krásná definice balistiky, jsem nedávno studoval jednu knihu příjemnou, tak je, že vlastně každý zásah je výsledkem náhodných veličin. Mm -hmm. takže, mm -hmm. takže asi takhle. A ten vítr mezi těma barákama, nárazový vítr, hmm. mi dokáže udělat co? Mi dokáže, dokáže vám tu střelu odklonit třeba. A zhruba třeba bavíme se o milimetrech, centimetrech. Bavíme se v poměru vůči vzdálenosti. Uh -huh. no, pokud to bude třeba na 500 metrů, tak vám to může odklonit o půl metru. Okay. Nem, nemusíte vůbec trefit. Uh -huh. no, pokud ten vítr. Uh, Říkám, ten meters zase se s ním špatně pracuje, pokud byste si to předtím neměl možnost načíst celý ten prostor, nebo nepracujete s nějakými meteorologickými údajem a v té oblasti dan za vyhodnocení třeba za poslední měsíc, za poslední půl roku, za poslední rok, třeba jak se tam mění to počasí v dané oblasti, tak, jo, tak s tím těžko budete pracovat. Jo. To už je po té zkušenosti. Mm -hmm. Vy si musíte uvědomit třeba nějakou srandu v vozovkách, že ta střela letí po nějakém oblouku, že jo? Taky. jo. Já dávám krásný příklad. budete mít, Vy krásně vidíte, na druhé straně vidíte třeba ten cíl, který chcete trefit, a mezi tím máte most. Jo. A pokud vy si neuvědomíte, že ta balistika samozřejmě pracuje po nějakém oblouku, kdy to převýšení už může být v řadu metrech, mm -hmm. tak vy střílíte, sice krásně vidíte, ale pokud si neuvědomíte, že tam je ta druhá křivka, která letí nahoru, tak trefíte ten most. Jo. Nedej Bůh, trefíte někoho na tom mostě. Mm -hmm. A vůbec nemusíte trefit ten daný cíl. Jak často trénují? snajpři. Zase je to strašně individuální věc, ale uh, jedná se o to, že třeba řeknete z praxe, chlapi chodí dvakrát týdně na střelby, nebo musí každý den něco udělat. Toto bavíme se o tom, že tohle zase jo, už spadá do té oblasti, kterou nemůžeme úplně konkretizovat, nemůžeme ji specifikovat. Zase to už spadá nějaký nějaké ty okolností. Jednoduše řečeno, trénou, jak můžou mm -hmm. a co nejvíc. No. Ok, ok, ok. Ta, ta střelba... Všeobecně střelba je věc, která ve vás nezůstává. Vám zůstanou návyky, zůstává vám třeba manipulace s tou zbraní, ale už vám nezůstane ten návyk na zpětný ráz, na hluk, který to dělá, na, na tu jemnou práci třeba s tou spouští a tak dále. Mm -hmm. Vy pokud třeba střílíte intenzivně v půl roku, vypadnete z toho na dalších půl roku, tak se musíte vrátit. Jo. Není to, že byste pokračovali dál. Je to samozřejmě individuální záležitost, ale musíte si znovu zase na ten zpětný ráz, na tu práci s tou zbraní a tak dále. Dá se tohle dělat i jako hobby? Může, nebo jsou chlapy, který třeba dřív dělali snipera a potom jsou v úvozovkách. Ono se neříká v důchodu, on se říká ve výslužbě, říkám to správně. No i v důchodu se říká. Okay, okay. <laughs> oni tak Oni v civilu je všeobecný název. No. Dobře v civilu, tak oni za dva, tři roky jim to bude zase vzácný přijít si střílet. Chodí takhle? Určitě. A teď schválně navazuji i na to, pojďme, pojďme říct, čemu se věnujete teď, protože letiště a různé složky, to je to, co bylo před několika lety, ale teďka vy vlastně lidem pomáháte trénovat, aby to, co chtějí zaměřit, aby bylo splněno. Uh, založil jsem si firmu, že odešel jsem do civilu, 4, 5, 5. rok jsem vynku, uh -huh. takže jsem založil firmu, která se věnuje uh, Píciku ve střelbě, mm -hmm. ale jsme zaměřeni jakoby na tu širokou veřejnost. To mm -hmm. znamená, koupím si zbraň, je to super, udělám si zbroják a tady přemýšlím, co s tou zbraní budu dělat. My tím lidem pomáháme, aby s tou zbraní pracovali dobře. To znamená, aby si uvědomovali správnou manipulaci s tou zbraní, správné použití té zbraní v rámci třeba našeho právního systému. Uh, spousta lidí překvapení řeknete, hele, je to super, použiješ tu zbraň, ale prostřelíš tu zeď a zatím někoho může zabít. Jo. No, spousta lidí neví, jakoby, nebo si to vůbec nevědomuje. Nebo jim řeknete, hele, tady vystřelíš z pistole a ono to letí 900 metrů. Že Takže to spousta lidí taky jakoby, jo, potom na to kouká. To znamená, že musíš přemýšlet nad tím, než vystřelíš, musíš vyhodnotit veškeré ty informace, které máš, mm -hmm. to, což je bez lomku setiny. Mm -hmm. no. A k tomu je připravuje nějaký výcvik, Jo, případně nějaký kurz, který seznamuje s tím použitím té zbraně. Jo. Takže to není klasická střelnice, přijď tady máš náboje, vystřel ne, ne, tam, ne, ne, ne. ale naopak jakoby, i práce v úzovkách s hlavou. Určitě. No, s... Já říkám nejhorší, co může být jakoby v současné době nějaký našvar střelecký, že přijedete, takzvaný boxový návyk, Přijdete do toho boxu na té střelnici, tam se staticky, se tam hezky, mm -hmm. pěkně v klidu a střídíte si na těch svých 10, 15, 20 metrů a jdete domů. Jo. Mm -hmm. Pak takovýhle lidi přijdou za náma, my ty lidi rozpohybujeme, to znamená uhní do strany, po pojedí dva, kroků, kroky, přitom střílej, postav se zakryt, pracují si spoza toho krytu, pak se zase rozejdí. Najednou tedy lidi zjistí, že ta střelba je úplně o Že tam je spousta fakturů, které je do té doby nenapadly. takže tady s tím pracujeme. Teď ta situace, jaká je, byť už trvá rok, tak když začala válka na Ukrajině, Viděl jste, že lidi chodili násobně, násobně víc, aby se ubránili nebo měli to v hlavách, že najednou OK, tak není to zas tak daleko na to, abychom chtěli umět aspoň nějakou sebeobranu. Bylo to násobný? No, násobný to určitě bylo. No, bavíme se, jakoby v té branži naší nás překvapilo, že no, to třeba trvalo díl. Mm -hmm. <laughs> Byly to třeba nějaké tři měsíce, kdy ty lidi zaprý scháněli zbraně. Mm -hmm. To docházelo k obrovským výprodejům těch zbraní, mm -hmm. veškerého vybavení, střeliva zase naopak a tak dále. Byla taková první vlna. Pak přišla druhá vlna, kdy všechno šlo do té válečné oblasti a nebyl nikdy dostatek a přesto to lidi scháněli, zvyšovala se samozřejmě střela, cena toho střeliva se zvyšovala. Takže zase byla poptávka potom větší a tak dále. A pak právě nastalo takovýto vákum, že spousta lidí si koupilo ty zbraně, nekoupili si třeba úplně dobrý, nebo mm -hmm. si koupili něco, s čím najednou zjistili, že neumí vůbec pracovat. A pak ty rozumnější přišli a pracuje se s nima. No. Takže mm -hmm. určitě ten nárůst tam byl, byl tam nárůst nějaký té obavy, tak bavíme se o tom, že to je pomalu za dveřmi, jak se říká, takzvaně v úzovkách. No. Roste tady samozřejmě ta obava o tom, co bude dál, jaký to bude mít ty následky, takže určitě ta poptávka tam. Tři měsíce byla procentuálně, určitě několika násobná. Dneska se bavíme jakový udržovací nějaký standard tam je. A paradoxně třeba starý chlapi, který si prošli vojnou, měl za sebou nějaké služnosti jak teď se k tomu chtějí jakoby vrátit. Uh -huh. no, zase. Takže určitě to tam furt jakoby roste. Je, to tam. je doba, kdybychom měli reálně přemýšlet o službě vojenské povinné. <laughs> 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 určitě. No, za mě já jsem byl na vojně, jo, nejsem zastáncem toho, že by měl být vojna třeba dva roky, jo? že nemyslím si, že dneska na to je nějaká jakoby, sociální struktura a všechno. Mm -hmm. Ale moje představa třeba tří měsíců, pěti měsíců, kdy ty chlapy by přišli, že naučí se ovládat na tu zbraň a hlavně by nějakou disciplínu do toho života. Jo. Jeden z velkých nešvarů, se kterým se potýká dneska o, personální politika všech ozbrojených služek, je, že nemají dostatek o, lidí, kteří by byli ochotní a kteří by byli schopni na základě nějakých kritérií fungovat. Těch... – Výběr. – Jasně. No. Mm -hmm. jo. Strašně lidí pohoří na psychotestech, o, strašně lidí pohoří na fyzických testech. A to se bavme, že už jsou úplně jiný, než třeba byli před 15 lety. Jo. Takže pokud by byla tady nějaká vojenská služba typu Seznam se ze zbraní, seznam se s nějakou malou třeba specializací, to znamená, jsi dobrý řidič máš, mm -hmm. uh, obsluhuješ bagr, obsluhuješ těžkou techniku, tak pojď si zkusit vojenskou těžkou techniku a tak dále. A nauč se střívat a nauč se na poslouchat. Mm -hmm. no, to znamená, teď se ti řekne, že budeš dělat tohle, ty to prostě budeš dělat. Mm -hmm. no, teď si naučíš uslat postel, jo? takový ty základní prostě věci, uklid si skřínku. Jo? Takže to určitě chybí. No, Je teď nějaký kurz? kam člověk může jít, je, teď je, když člověk chce být, jak se tom říká, záložák? Ne, já říká, aktivní zálohy. Aktivní zálohy. Ano. Tak tam já se můžu přihlásit a tam nějakým způsobem, to je na šest týdnů? Neřeknu teď přesně, mm. na, na kolik mm -hmm. to je, tam je nějaký ten prvotní jakoby ten vstupní kurz, mm -hmm. který pracuje s tím s tím uchazečem. Zase, vy musíte projít nějakým výběrem, mm -hmm. tam jsou i zdravotní hlediska, to znamená, no, aby ten člověk byl schopen i ten bicykl absolvovat zdravotně. Mm -hmm. No, pokud máte slabí srdce, že ho, slabé plíce a tak dále, tak ten člověk nemůže postoupit tady, tu zátěžovou jakoby, práci. E, pak je nějaký ten vstupní kurz, teď opravdu nevím, jestli je to 4 nebo 6 týdnů, mm -hmm. no, se s tím člověkem pracuje a pak se tam vracíte, že období a o, učíte se s tou zbraní, učíte se nějakou techniku podle toho, v jaký jak tým záloze se nacházíte. Takže to určitě existuje. Ale pro ty civilní lidi, pro tu širokou masu, jakoby, dneska existuje spousta, ať už dobrých nebo špatných, těch agentů, kteří to zprostředkovávají hmm. v úvozovkách. Takže je možnost na tom pracovat i individuálně, jo, nebo nějakým formou skupinově. Máte dneska kurzy přežití, že jo, které jsou super. Jo. Máte kurzy, které děláme my. To znamená, že vás naučíme z pistolí, naučíme vás s brokovnicí, s útočnou puškou, střelovací puškou. Jo, takže Těch možností je hodně. I když člověk neumí střílet, i když nemá zbrojář. Určitě. Mm -hmm. no, my děláme právě to, že děláme třeba i základní kurzy, kdy ten člověk přijde úplně bez vybavení, bez ničeho, bez zbrojního průkazu a my se mu věnujeme. To mm -hmm. znamená, představíme mu úplně, jako, když to řeknu, tohle je zbraň, takhle se s ním pracuje, takhle se drží ta zbraň, mm -hmm. takhle to střílí. A ty lidi si to zkusím. Mm -hmm. Neustřel si nohu. <laughs> Určitě já nezastřel mě je, <laughs> ne. je reálné, aby vláda řekla, vzhledem k tomu, co se děje, pojďme, i kdyby to byla měsíční nebo tříměsíční dopravdy, uh, ta služba, pojďme zavést povinnou službu. Je to reálný, nebo to není reálný? Uh, zase, budu tady interpretovat svůj názor, mm -hmm. jo, mm -hmm. no, nebudu zabíhat do politiky nebo něčeho podobného. Ale tím, že jsem se v tom pohyboval že desítky let. Řekněme si upřímně, dneska je dobrá doba na to, aby pokud jsem měl za tu logistiku a měl jsem ty podmínky, mm -hmm. tak si myslím, že byl, nebyl problém. Pojďme takhle pojďme to udělat. Jo, a bylo by to. Ale logisticky, za mě to je no, mm -hmm. Jenom ekonomicky, představte si, že máte třeba máte milion lidí, který. Musíte v vhodně na to, abyste s ním mohli dělat víc. musíte je ubytovat, musíte je nakrmit, musíte jim dát ty zbraně, to je další jakoby položka, a musíte mm -hmm. jim dát to střelivo. No, dneska se bavíme o tom, malý náboj vás stojí 7 korun, větší náboj vám stojí třeba 8-12 korun, mm -hmm. a spočítíte si to řádově, kolik by to bylo ekonomicky. No. Takže jsme ve vyšších desítkách miliard, že to nejsou ani miliony, Už to jsou prostě miliardy. Mm -hmm. Na Takže... tu logistiku je to strašně množství požadavků. Uhum. Když se podíváte dneska na. Když půjdeme do války, podíváte se na Rusko, který se snaží mobilizovat, snaží se vybavit ty lidi, snaží se nějakým způsobem vycvičit, tak v podstatě to nejde. Že? No, není to reálné. To samý válka na Ukrajině, dneska několik států, kteří se podílí na výciku těch příslušníků ty Ukrajiny. No, a taky to není levná záležitost a logisticky je to velmi obtížná operace. jakoby. Uhum. No, tak uvidíme, jakým způsobem se to posune nebo neposune. Já jsem myslel, že to bude trošku téma větší, aspoň třeba i kdyby, jak říkám, tří týdenní kurz, ale teďka už díky vám chápu trošku, proč to úplně není reálný. No. To téma tady třeba, některé ty myšlenky, které tady jsou vznikly, byly třeba dobrý. To znamená zavést třeba nějakou branou výchovu mm. v rámci mládeže, v rámci základního stupně vzdělání. To si myslím, že tady je ten směr, kterým by se to třeba mělo ubírat. No, aby, aby, ty v vozovkách ty děti, no, nebo ty dospívající, aby získali nějaký podvědomí o tom, co dělá v případě toho ohrožení. No, znamená nějaká poskytování nějaké první pomoci, který by se měl vrátit třeba o těch osnov. Nějaká základní nauka o zbraních, jo, aby jim člověk třeba ukázal, tohle je zbraň. No, pracuje si s tím takhle, v okamžiku, kdy to nikde najdeš, nebo nedej Bůh se dostaneš do nějakého konfliktu, aby si věděl, co to vůbec dělá. Jo. Máme tady nějaký kryty třeba, Uh, existuje kryt, neexistuje kryt, výška máš seskovat, nemáš hmm. seskovat, alternativa, jo? zalezeš do metra a tak hmm. Takže tady ty věci dostat do té větší části podvědomí té veřejnosti určitě ano, jo? který nekladou třeba takové nároky na, na tu logistiku, na tu finanční stránku. Tohle si myslím, že je ta cesta, kterou momentálně bychom mohli jít. Já se většinou snažím optimisticky jak začít, tak skončit. <laughs> Teď se mi to úplně nedaří, ale, ale i když jsme si volali, tak ta otázka byla, jestli si myslíte, že... Vlastně už nikdy žádná válka nebude. Jestli jsme tak vyspělí, že už nebudeme válčit. Mm. Když se člověk podívá na uh, začátek lidstva a do současnosti, jestli byla nějaká válka nebo ne. A teď jako, co nás může čekat dál. Protože ono to, to hodně souvisí s tím, co teďka říkáte. No. Tak já samozřejmě můžu interpretovat jen svůj názor uh, na základě nějakých svých zkušeností. Uh, a určitě to není poslední válka. No, ta válka v tady v nějaké míře, v nějakém určitém rozsahu, v různých... Uh, Část naší země vždycky byla. Je to zakořenění v tom člověku, že jo. My vždycky budeme mít nějakou chuť, jakoby válčit. Moc, mít moc, ovládat? To asi není o té moci ovládat, si myslím, dneska. Dneska je to o tom, jo, proč se válčí, že o suroviny. Samozřejmě nějaká mocenská věc tam může být, jakoby ovládnutí nějakého území. Ale dneska jsou to asi spíš zdroje. Jo? Nějaký boj o ty zdroje, nedostatek zdrojů. Jo? No, snahou vládat nějakou větší masu těch lidí, samozřejmě, no, protože z toho zase máte nějaký příjem a tak dále. Optimisticky bychom chtěli, tak furt se bavím o tom, že my jsme bezpečná země. No, je fajn se věnovat výcviku ze zbraní, je fajn s tím pracovat, ale zatím jsme pořád v nějaké fázi té bezpeční země. I na poměry Evropy. Z jakého ještě pohledu? Proč jsme, proč, díky čemu jsme bezpečná země? To bychom se zabíhali do politiky nějak. Kterou. <laughs> <laughs> Teď dobře, tak já vám trošku v tom pomůžu. Nejsme tak výrazní, aby jsme byli zajímaví. <laughs> myslím, myslím třeba momentálně třeba migrační politiku a tak dále. Mm -hmm. Bývalí země, které byly koloniální mocnosti, tak se můžou potýkat s nějakým nárůstem třeba trestní čivosti, která mm -hmm. byla obviněná tady tím geograficky, politicky mm -hmm. a tak dále. No, u nás jsou dobře nastavení zákony, třeba co říká držení zbraně, získávání zbraně. To si myslím, že v tomhle. Máme v celku jakoby perfektní uh, tu právní legislativu. Takže tady v tom určitě. Jo, I ten poměr té trestní činnosti u nás není. Nebudeme říkat, že tady není žádný, že tady není nějaký potenciální riziko těch případů. Mohli bychom jmenovat, že jo, ať už to byla no, v té nemocnici, že ostřelba střelba v té hospodě samozřejmě. Mm. Takže ty případy tady jsou. Tomu asi nezabráníme. Jo. Uh, na druhou stranu já říkám zase není žádný rozdíl, jestli v tom, jestli vezmu pistoli, nebo jestli si vezmu nůž doma v kuchyni, nebo jestli vezmu auto. Jo. Pokud jste motivovaný k tomu, že to chcete dělat, tak to prostě uděláte. Jako. Jinými slovy, vašme si, že žijeme v Česku. Určitě. <laughs> Buďme rádi, že ta situace je tady taková, jaká je. Tak to bylo optimisticky nakonec. nakonec. <laughs> <Určitě>. <laughs> Martine, díky moc za váš čas. Myslím si, že lidi, kteří mají nějaký vztah, ať už k vojně, ať už k armádě, ať už k tématu snajpři a odstřelovači, tak se dneska dozvěděli strašně moc zajímavých věcí, když jsme museli vždycky respektovat to, že je tam nějaká ta hranice. A těším se, až se potkáme příště a otevřeme třeba další téma, protože spoustu z toho, co jsem ještě měl nachystaného, DEA a tak dále, <laughs> tak to jsme ještě neotevřeli. Díky moc za váš čas. Já děkuji. Přátelé, jestli slyšíte tohleto outro, tak to znamená, že jste dosledovali náš díl až do konce. Za což moc děkujeme a moc si toho vážíme. A vzhledem k tomu, že pro vás připravujeme další zajímavá témata, tak určitě dejte odběr na Spotify nebo na YouTube, aby vám žádná další zajímavá témata neunikla. Děkujeme za vaši pozornost a za váš čas a těšíme se u dalších podcastů. Mějte se, ahoj.